Dobré jutro. Já jsem tady přednáším tady geografickou antropologii a etiku. Možná se uvidíme na nějakých přednáškách. Já vás chci především velmi srdečně přivítat, máme z vás radost, protože jste přišli, jak tak říkají, akademicky nezištně. Z toho z téhle přednášky vám nedělám žádné kredity, žádné výhody získáte a přesto jste přišli. To nás velmi těší a vás to může taky těšit, že vás to řeknu pár slov k tomu studiu ještě, poněvadž ten, jak to dneska vzal, tak jako hodně elektristicky. Že tak vstupujete na vysokou školu, ne protože má 6 pater, ale protože se od vás, na vás kladou vyšší nároky, to je vysoká škola. Ten vyšší nárok je hlavně v tom, že vás nikdo nic nebude učit, když očekává se, že se to naučíte sami. Tak to sice už na střední škole je taky, že když vás někdo takový učí anglicky nebo zeměpis, tak on vás to nenaučí, pokud se to naučíte vy sami. Tak tohle je na vysoké škole jenom urazněno, proto se těm, kdo sem chodí, říká studenti, to je latinské slovo, které znamená lidi, kteří se snaží o něco, usilují. Český Prusič Jakub Prom navrhoval, že by se cizojazyčné student měl překládat jako važák, poněvadž je to člověk, který po něčem váží. Tak to je vaše situace. A teď je, přišli jste na školu, kde se učí, řekněme, v tom programu, který budete studovat, se učíte humanitní vzdělanost. To je, kdybych to měl říct hodně jednoduše, tak velká většina našich současníků se snaží o to, aby rozšiřovala lidské možnosti. Dělají technické věci, vědecké věci a tak dále, konec konců umění a tak dále. Ty všechny rozšiřují lidské možnosti. Humanitní vědy a humanitní vzdělanost má jiné poslání, a to, že se snaží pochopit, co s těmi možnostmi. Takže v jistém smyslu vy tady se nepřipravujete na nějaké zvláštní objevy a průlomy, ale na to, že budete pracovat v něčem, kde se lidé snaží orientovat, co s těmi možnostmi, které máme a můžeme udělat. Jsme svobodní, ale nevíme, co s tou svobodou. To je téma těch humanitních věd, ať už je to filozofie, historie, psychologie a tak. Ta současná společnost, jakožto svobodná, nabízí takový prázdný rámec a říká, dělejte něco, neříká vám, co máte. A vlastně problém mnoha, nejenom mladých lidí, je, co si s tím počít. Člověk to může přijmout jakoby pasivně a prostě se sám odsoudit k jakémusi vegetování, anebo si najde téma, najde si cestu, která ho bude těšit, která mu dává jeho životu smysl. A na to tu cestu my vám nemůžeme nalinírovat, ale budeme se snažit vás k ní inspirovat. Abyste si našli to, co je pro vás, co pro vás dává smysl, od čeho očekávat, že to váš život naplní, že vás to povede, bude také těšit. Už pan docent Pinc tady velmi dobře správně řekl, že jako trošku s jistou zkratkou se dá říct, že prakticky to znamená, že se člověk učí číst a psát. Eventuálně ještě také mluvit, ale to se neodvažujeme říct nahlas, pan Výchom vejde úplně v tom se. To číst a psát tady znamená,
ty své myšlenky kultivovat, dávat je do nějaké formy a sdělovat. A abyste nějaké myšlenky vůbec měli, tak je důležité si je také umět vypůjčit. A to se děje tím, že člověk čte. To, co jsem před chvilkou řekl, by se dalo říct také tak, že humanitní obory jsou významné hlavně v dobách, kdy ty lidské společnosti jaksi nevědí, kudy kam, nevědí, co dál. A ten recept nebo ta metoda, kterou jako historikové, filozofové, sociologové a další mají, spočívá v tom, že se podíváme, jak to dělali ti před námi. Neděláme to z nějakého, řekněme, starožitnického, antikvárního zájmu, ale proto, že doufáme, že nás to inspiruje k tomu, co máme dělat sami dál. Tak to zdánlivě neaktuální obrácení se do minulosti, které samozřejmě tady nedělají všichni, ale ve filozofii nebo historii je evidentní, tak to není jenom nějaká starožitnická záliba, ale děláme to v naději, že ti staří nám mohou poradit, co si máme počít s tou svojí situací, s tou svojí svobodou. A jak už Zdeněk říkal, já to chci dneska převést na dvou textech, které mají společné to, že jsou velmi staré. Bude to tedy epos o Gilgamešovi a první kapitoly knihy Genesis, tedy začátek Bible. Chceme je číst jako texty. U Gilgameše to jinak ani nejde, ale i Bibli čteme jako text, ne jako posvátnou knihu. Čteme ji tak, jak to v kontextu stojí, bez nějakých, pokud možno, předsudků a bez nějakých zvláštních znalostí, jenom s otevřenými očima pro to, co ten text říká. Podstatné je, že těmhle textům se budeme snažit přistoupit jakoby s otevřenou mysli. Zdeněk hezky řekl, když si na začátku člověk řekne, že to je hloupost, tak se mu ten dojem zpravidla potvrdí. Protože od začátku už jakoby on ví, co je v tom. Ten užitečný nebo ten přístup ke čtení, který může mít smysl, spočívá v tom, že člověk neví, co a něco očeká. Se jakoby otevře a za takových situací se může něco naučit. To je taková důležitá zásada, kterou vám vřele doporučuji i pro jiné obory, s kterými se tady setkáte. Jdete do školy, jdete ne proto, abyste si posílili to, co si myslíte, ale abyste se dozvěděli věci, které si nemyslíte. Když studujete matematiku, tak vás ani nenapadne, že by to mohlo být jinak. Jasné, že když vstupujete na chemii a když řekne něco, o čem neví vůbec nic, tak je jasné, že se budu učit to, co nevím. Ale u těch zdánlivě přízemních oborů, jako je třeba filozofie, by se mohlo stát, že člověk to přece všechno užil. A pak by tady asi spíš mařil čas. Škola je od toho, aby vás konfrontoval s věcmi, které si nemyslíte, které nevíte, kterými jste se nesetkali a tak dále. A tak bych vás rád povzbudil, abyste se pokusili tímhle způsobem také k těm textu přistoupit. Ten epos o Gilgamešovi je v českých dispozici asi ve třech překladech. Mně se nejvíc zdá nejlepší překlad Dubora Matouše a poslední vyšel v roce 1997. Je to tenká knížka a protože je to báseň, tak jak si objem toho textu je velmi přehledný. Je možné použít také ten text, ten překlad.
překlad Koseckého, ale pak existují také takové taková předvyprávění, která právě dělají, jaksi snaží se vyjít tomu čtenáři vstříc, ale prokazují mu tím medvědí službu. Protože z toho textu vezmou jenom tu dějovou kostru, ten scénář. Jenže, jak uvidíme, na těch textech často je mnohem důležitější, co se řekne jako mimochodem, jak se to řekne, v jaké souvislosti a tak dále. A tak tahle ta převyprávění, samozřejmě můžete číst, ale to je nedoporučuje. K tomu účelu, který tady sledujeme, se rozhodně nehodí. To se týká jak těch textů Homerských, tak samozřejmě Bible a konec konců i Gilgameše, i ten existuje v převyprávěné podobě. Ta převyprávěná podoba má také tu nevýhodu, že jak si vás utvrzuje v tom přesvědčení, že to je jakási pohádka. Ve všech případech jde o věci, které nikdo neví, jestli se udály nebo neudály. Velmi pravděpodobně to nejsou žádné historické reporty o něčem, co se někdy někde stalo, ale jsou to vyprávění, která sdělují, i když nepřímo, obrazně, symbolicky, jakousi hlubší zkušenost s životem a se světem. Proto si vybíráme právě takové texty, kterými se lidé po staletí zabývali, které se osvědčily jako zdroj jakéhosi poučení, orientace, jakéhosi hlubšího hledu do povahy člověka a světa, a které tedy očekáváme, že i pro nás v nich něco najdeme, co je pro nás nové. Takže začnu tedy s tím eposem o Gilgamešovi. Gilgameš byl podle toho textu král Uruku v dnešním Iráku nebo Mezopotámii. Ten epos je také, myslím, vlastně nejstarší vůbec zachovaný literární text. Byl napsán v té sumerštině asi 2500 let před naším letopočtem a zachoval se nám v trochu pozdějších opisech, nicméně i ty jsou nejméně 4000 let staré. Ten text patrně původně sloužil jako jakýsi zakladatelský text pro obyvatele toho města Uruk. Ta stará města měla, když začala vznikat města, tak měla velký problém, jak přesvědčit lidi, aby do nich investovali. Vybudování města je obrovská investice pro tehdejší poměry. Představte si, že město muselo mít hradbu, jak za chvilku uvidíme. To je obrovská stavba, která k ničemu není. Nic nepřináší. Nemá žádnou návratnost. A přece to město se k ní musí odhodlat. A tak ti zakladatelé měst, nebo ti, kteří se o to město, za ta města nesli odpovědnost, měli velkou potřebu lidi přesvědčovat o tom, že ten projekt toho města vydrží, že stojí za to, do něj investovat. A to se nedá udělat jinak, než že vysvětlíte, že už tady dlouho je, že už dlouho vydrží. Ještě dnes, když vás chce nějaká banka přesvědčit, že si do ní můžete uložit peníze, tak to udělá ne tím, že nejenom tím, že má mramorový dům, ale zejména tím, že řekne, že už to dělá 100 let. A vy si říkáte, ano, když už 100 let to dělají, tak to nebude asi tak špatný. Tohle je vlastně prozaický smysl těch zakladatelských textů, které se četly při slavnostech, patrně, řekněme, na nový rok v naší terminologii, na shromáždění, kam se všichni obyvatelé města museli dostavit a měli je přesvědčit, měli jako posílit v té, řekněme, loajalitě k tomu městu, povzbudit je k tomu, aby do něho investovali, aby se na ně spolehli a
aby pro ně něco dělal. Ten text má velmi pestrou historii, byl velmi oblíbený v té nejstarší době. Existuje celá řada verzí, které ho stále rozšiřovali, až někdy kolem roku 1000 před naším letopočtem, nebo možná ještě později, v prvním tisíciletí před naším letopočtem, ten text prostě mizí. Už po něm nejsou žádné stopy. Ale protože ti Sumerové a Akaďané psali na hliněné tabulky, a to později i pálené, tak se ten text zachoval v 19. století, ho vykopali, George Smith v roku 1872 objevil ten první soubor 11-12 tabulek, který pak ti Sumerové dlouho luštili a rekonstruovali a tak dále. No a dnes ho máme k dispozici i v češtině. Takže to, o čem budu mluvit, je vlastně text původně napsaný sumersky, později budeme mluvit o té nejstarší verzi toho textu, té sumerské, která je, řekněme, těch 2500 let před naším letopočtem. Proč je to téma? Text, když se objevil, tak byl pro tu vědeckou komunitu obrovské překvapení. Především proto, že jeho tématem je město. A to si tenkrát ještě v době, kdy se Gilgamesh objevil, se zdá. Si lidé mysleli, že města jsou mnohem mladší. Ale to, že ten nejstarší literární text, který vůbec máme, je věnován městu, je jistě překvapivé zjištění. A tomu městu se věnuje v té souvislosti, že klade, jak vidíme, do protikladu lidskou smrtelnost, to, že každý člověk musí umřít, že každý člověk má ten svůj čas krátce vyměřený, a proti tomu stojí to dobře postavené město, které přežije, které trvá a které je jakýmsi památníkem toho jeho zakladatele, v tomto případě Gilgameš. Gilgameš je vylíčen ten duchovní svět, nebo ten myšlenkový svět, s kterým se ta báseň odehrává, je tedy prostředí města, ale tak, že ti městští lidé si ještě dobře uvědomují, že to město není samozřejmost. Tak jako pro nás město je samozřejmé a jenom jak si výjimečně vyrazíme někam mimo ně a tam si libujeme, že tam nejezdí auta a není tam televize, večer se nedá rozsvítit a neštípou tam mravenci. To je ten v tom pro autory toho textu město ještě je nesamozřejmé a on tedy popisuje vztah těch obyvatel města k tomu jeho okolí, k té přírodě, do které my dnes vkládáme velké emoce, ale přitom do ní vlastně už nepatříme, nejsme tam doma. Doma jsme posteli a koupelně, tedy ve městě. Já přečtu úvod té básně, abyste viděli, jak si sloh toho textu. Takže to je z první tabulky. Toho jenž vše zřel až na hranici země, jenž poznal všechno moře, opěvat chci. Vše viděl a prozkoumal rovnou měrou, byl nadán moudrostí a znalostí všech věcí. On tajemství zřel, odhalil skryté a přinesl zvěst o tom, co před potopou bylo. Dalekou cestu šel, až únavou padl a zesmutněl. A všechny útrapy vryl do kamenné stély. Hradbu dal vystavět kol uruku hrazeného, kol svaté námy pokladnice čisté.
pohled na tu hradbu, jež vystavěna jak podle nitě, hled na jeho podezdívku, již podobnou, nikdo nevytvoří. Dotkni se prahu, jenž z dávných pochází času. Postup blíž ke Aně, příbytku Štařině, již podobné pozdější král ani člověk nevytvoří. Na hradbu Rudskou vystup, procházej se po ní, prozkoumej základy její, vedlivě prohlédni zdivo. Zda jeho cihly nejsou spálené hlíny a jeho základy nepoložilo Liberců 7. Víte, to je jakoby ten zakladatelský titus, který se soustředuje kolem věcí, to je chrám, jámy a hradba. To jsou ty dvě věci, které jakoby mají přežít, které přítomné obyvatelé mají přežít, které symbolizují a zároveň uskutečňují budoucnost města, o kterých ten čtenář nebo posluchač má být přesvědčen, že přetrvají věky, jak ten text říká. A to je docela, jak si z technického hlediska, jsou to pálené cihly a ty základy položilo se v Liberci. A teď přijde tu textí, který představuje osobu Gilgameše, hlavního hrdiny. Já se cituji. Gilgameše, postavu dokonalého, stvořil hrdinský. Stvořili vozy Gilgameše v postavě jeho, nebeský šamaš mu propůjčil krásu, Bůh bouře mu statečnost dal, tak stvořili velcí vozy Gilgameše. 11 loktů byla vysoká jeho postava, to je 6,5 metru. A 9 pídí v šíři měřila jeho prsa. 9 pídí je skoro 2 metry. 3 pídě dlouhé bylo jeho mužství, to je asi 90 cm. Ze 2/3 Bůh a člověk z jedné, tvar jeho těla božský původ jeví. Neb božská matka zkrášlila postavu jeho. Gilgameš je tedy polobůh, jak se tady říká, ze 2/3 Bůh a z jedné člověk. To vysvětluje to Bůh a člověk, ten, jak se později ukáže v průběhu toho textu. Ten zásadní rozdíl je v tom, že bohové nezemřou, kdežto lidé umírají. A Gilgameš je na té hranici, takže jaksi jako člověk má zemřít, ale jako ze 2/3 Bůh měl mít jakousi šanci se té smrtelnosti zbavit. A to je z velké části obsah té básně, který ovšem sledovat tolik nebudeme. Co nás zajímá, je ten jeho pohled na město a jeho vztah k tomu okolí. A teď tohle, ta báseň vykládá na jakési epizodě, jakési zápletce. Gilgameš se rozhodne, že postaví ty hradby a teď to znamená, začne jaksi lidi honit do práce. Takže cituji. Nepouští Gilgameš syna k otci. Ve dne v noci nutí i děti k práci. On je teď pastýřem u ruku hrazeného. On je jejich pastýř a přece je utlačuje. Mocný, silný a všeho znalý, nepouští Gilgameš dívku k milenci, dceru hrdiny, manželku muže udatného. To úsilí o vybudování města, jak se ukazuje, zasahuje do lidských životů a dokonce narušuje běžné vztahy v rodině. Protože ti práceschopní lidé jsou jakoby rekvírování nebo odvedení na vojnu a musí stavět ty hradby. A přitom ten král jaksi se tváří nebo funguje jako, jak se tady říká, pastýř. Tedy ten, kdo se stará o budoucnost toho města a přitom to dělá tak, že ty lidi utlačují. A teď přijde zápletka, která prezentuje právě poměr mezi tím městem a tou
tím okolím, tou divokou přírodou. Ke Gilgamešovi přijde muž a vypráví mu toto. Dopřej mi sluchu, Gilgameši, jakýsi muž, který přišel z hor, nejmocnější je v zemi, velikou má sílu. Jak jsou hvězdy Anovo, jsou mocné jeho paže, po horách stále chodí, s dobytkem spásá trávu a stále k napajedu jeho nohy míří. Bojím se k němu přiblížit. Zasypal jámy, které se vyhloubil, vytrhl léčky, které se nakladl, dobytek z polní zvěří mi odloubil, brání mi konat práce v poli. Tahle osoba, která později se ukáže, že se jmenuje Enkidu, je jakýsi protějšek Gilgamešů a je to ten přírodní člověk. Člověk, který původně žije v lese, žije se zvířaty, živí se trávou, jak jsme tady četli, a protože ale zároveň je člověk, tak dokáže jaksi rušit to lidské dílo, které se v té přírodě děje. Takže on zasype jámy, to jsou jámy na slony, že to jsou pasti, do kterých se ta zvěř chytala, on je dokáže zasypat, vytrhá pasti, léčky, které tam ti lovci nakladli a odvádí jim dobytek a brání jim, aby pracovali na polích. Prostě ruší jim tu lidskou činnost, která tu přírodu obdělává a proměňuje. A teď co s tím hledím? No tak, ten divoký muž, ten Enkidu, žije v tom nekultivovaném světě, v té divoké přírodě, žije s těmi zvířaty a žije jako zvíře. Ale zároveň je to člověk, takže se může odehrát ta následující epizoda. S touhle snížeností tedy přijde za Gilgamešem nějaký muž, nějaký rolník nebo obyvatel města a Gilgameš tomuhle člověku dá dobrou radu. Se ho ptá, co s tím má dělat, s tímhletím divochem, který má takové schopnosti. Dílovče můj, nevěstku Šamchat vezmi sebou. Až s dobytkem přistoupí k napajedlu, ať ona odloží svůj šat a odhalí svůdné vnady. Jakmile jí spatří, k ní se přiblíží, avšak zvířata jeho, s nimiž vyrůstá ve stepy, se mu odcizí. Ten plán je jednoduchý, toho divocha je potřeba zlákat, aby se stal jedním z nás. Prostředek je nevěstka a jak později uvidíme také pánek piva. Šamchat svá nádra uvolnila, vůno odhalila její rozkot vzal, nezdráhala se, ale dech mu vzala. Rozhodnula svůj šat, on zlehl si na ní, učinila s ním s divokem, jak dělá žena. Mužství jeho jí vahodilo. 6 dní a nocí Enkidu s Šamchatou obcela bez ustání, a když se nasytil její rozkoše, svou tvář otočil k zvířatům svým. Jakmile ho spatřili, na útěk se dali. Polapen, ale přestává být tím zvířetem, zvířata se ho bojí, utečou před. Ale i ten divoký muž Enkidu je tím oznamen. Zeslábl Enkidu, jeho běh není jako byl dříve, ale na duchu vyrostl a rozumem vyspěl. I navrátil se k nohám nevěstky, usedl v Šamchatě do tváře. A ta prostitutka Šamchat mu říká, pojď Enkidu do úruku hrazeného, kde muži jsou opásáni opasky. A den co den se slaví svátek, kde přebývají chlapci rozkoše a nevěstky krásnou postavou, smudných hnad a veselí plné,
muže statečné z nočního lože vyjíti nudí. Za ruku jej uchopila, jak malé dítě ji vedla v šíši pastýřů k místu dvora. Neví Enkidu, jak se jí chléb, a pít pivo on nezná. Nevěstka otevřela svá ústa a pravila Enkidu. Enkidu, je z chleba, Enkidu, to patří k životu. A pít pivo, jak zvykem je zem. Víte, jak se ten čím to město vlastně na toho přírodního člověka působí. Rozhodně ne nějakými vznešenými představami a chytá ho vlastně za jeho jaksi docela příjemní stránky jeho lidství. A jakmile ho ale chytne, tak on se stává součástí toho lidského světa a to znamená, že ta zvířata jsou mu cizí. Když se Enkidu dostane takhle mezi lidi, stane se člověkem, tak teď jsou všelijaké peripetie, kde se dostane do sporu s Gilgamešem, zápasí s ním, vzájemně se nemohou porazit, stanou se přáteli a vydají se na cesty, jejíž cílem je zničit zlo. Oni dva se teď cítí, v té bojici se cítí jako zcela nepřemožitelní. Gilgameš jak se povzbuzuje to Enkidua, že nemohou jenom sedět a veselit se, ale že se musí pokusit vymítit zlo a zejména dosáhnout nesmrtelnosti. Ty se snad smrti chceš bát? Co se to stalo s tvou hrdinskou silou? A vybízí ho, aby se k němu přidal. Přičemž ta první věc, první úkol, který si stanoví, je vymítit okamikáce prales, cedrový prales, a tím si zajistit věčné jméno. Vydají se na cestu a utkají se svým přírodním božstvem, to přemohou, tam nadělají paseku, pokácejí prales, který je symbolem toho člověku cizího a nepřátelského, kde nemůže žít, kde není doma. Jenomže si tím přivolají hněv těch nejmocnějších bohů a bohové se poradí a zjistí, že Gilgameš má mezi nimi jaksi zvláštní ochranu, ale Enkidu, ten bílý muž, ji nemá. A tak se poradí, že ten Enkidu musí zemřít. A teď Enkidu ulehne a umře a Gilgameš zůstane sám. Teď říká toto. Slyšte mne, muži, slyšte mne, starší skuru. Já pro Enkidu a přítele svého pláče. Jako plačka naříkám hořce, ale on nepozvedne oči, dotkl jsem se srdce jeho, to však už nebije. Sedí u mrtvého přítele a první, co ho napadne, je se proti té smrti postavit. A nechá postavit sochu pomník. Ale pomník sochař vytvoří, ale on je mrtvý. Není to živý Enkidu. A tak si najednou Gilgameš začne uvědomovat, že on sám také, že jeho samého také čeká smrt. Dá se na cestu a potká šenkýřku s
figury, třetí takovou významnou figuru té básně a říká jí, ze strachu před smrtí utíkám do stepy, neboť událost mým přítelem těžce dolehla. Po cestách dalekých, po stepy bloudím, neb událost henkinuje přítelem těžce dolehla. Jak jen mám mlčet? Jak jen mohu být tiše? Přítel, kterého jsem miloval, se proměnil v hrdinu. Mám snad i já jako on ulehnout a nevstat na věky. Takže najednou konfrontovat se smrtí, kterou jaksi se domnívá, že ji přemůže, ale naopak vidí na svém příteli, že ní není návrat a zděsí se při představě, že on jeho ta smrt doběhne a přemůže. A teď dostane radu od té šenkýřky. Kam běžíš, Gilgameš? Život, který hledáš, nenajdeš. Když bozy stvořili lidstvo, smrt dali lidem v úděl. Život však do svých rukou si vzali. Bohové jsou nesmrtelní, ale člověku dávají jen kousek toho života. Podměřený úsek, krátký. Ty, Gilgameš, žaludek si naplň, ve dne i v noci buď stále veselý. Denně pořádej slavnosti, tancuj a hraj si ve dne i v noci. Nech čisté jsou tvé šaty, tvá hlava umytá, ve vodě se koupej. Na dítko se dívej, které držíš na ruce, ať manželka se raduje na tvém klíně. Takové je lidské počínání. To, co na té básni, když se objevila, vlastně udělalo největší senzaci. Je to s jakou drsností a přímou čarostí se tyhle věci tady všechny odkrývají. Není tam žádné opisy, všechno je vlastně velmi stručné, prosté, ale bez vytáčky. A ta šenkýřka Sigurdy prostě Gilgamešovi radí, aby se věnoval, aby si užíval tak, jako to bohatý člověk může dělat. Gilgameš ji ovšem úplně neposlechne a pochopí, že přece jenom na tu svoji smrtelnost může vyzrát. A to právě tím, že postaví hradby kolem města. Takže ta báseň na konci se vrací k tomu tématu, kterým začala, a opakuje ty verše, jak tam dodnes ty hrady stojí, jak jsou dokonale postavené a jak si udržují památku toho dávno zemřelého zakladatele Gilgameše. Tak to je ten message té celé básně je vlastně v tom, že takovýhle hrdina se té smrti může zepřít, ale ne tak, že by sám nezemřel, ale že si vytvoří nějaký pomník, nějakou památku, nad kterou budou lidé na něj vzpomínat, která bude spojena s jeho jménem. A teď, tak tady už samo o sobě je docela zajímavé, že jakoby celé to drama lidského života, smrti a světa je vlastně představeno na pár stránkách velmi jednoduše a jaksi naprosto bez iluzí. Nejsou žádné, tam je konec konců jediný úspěch, kterého nakonec Gilgameš dosáhne, je právě ta hradba. A tedy to město, kde ti lidé, kteří to poslouchají, žijí
v bezpečí díky tomu, že ten dávný zakladatel tam tu hradbu postavil. A teď si, že tak tady pro toho zemřelého není žádná naděje jiná než tahle ta pověst, stavba, to je všechno. Je, člověk je omezen na ty své možnosti, nesmí se ani takový polobůh, jako Gilgamesh, se nesmí zbouřit proti bohům, aby, jo, protože to s ním špatně dopadne a tak dále. Tak to, co jsem tady přečetl, je tedy ten Matoušův překlad. Vřele vám doporučuji, můžu přečíst, je to pár stránek a myslím, že sami budete žasnout, co všechno lidé před těmi 4,5 tisíci lety věděli, jak se na to dívali a co dokonce si mohli dovolit říct na veřejnosti jako bez jakýchkoliv zástěry. A teď bych se rád obrátil k jinému textu, který z hlediska, který je o mnoho mladší, ale z hlediska toho té evropské nebo západní nebo euroamerické civilizace a kultury má jistě mnohem větší význam, protože je to jeden z takových zakladatelských textů právě té židovsko-křesťanské kultury. A to jsou první kapitoly knihy Genesis. O těch jistě víte, je to to, čemu se říká příběh o stvoření světa, a je to text, který se zpravidla čte jako jakási pohádka. V té pohádkové formě on asi něco víte. Možná bych se zeptal, kdo z vás četl, teď nemyslím ty pohádky. Děkuji, ano, přece lepší, děkuji. Pro vás ostatní se pokusím. No, nemohu číst celý, on má asi 4 stránky, ale pokusím se vám naznačit, co se v něm dá najít. Pod tou jakoby pohádkovým prvkem je schováno v mém slovu velmi hluboká moudrost, která představuje jiný pohled člověka na svět. Ten text v té podobě, jak máme, se skládá ze dvou částí, které, jak uvidíme, se od sebe výrazně liší. Jedno je tedy první kapitola, Genesis 1.1 až 2.4, a druhá začíná tím 2.4. Každá má jiný charakter, vykládají obě něco podobného, tedy též věc. Kde se vzal svět, jak vznikl a jak v něm si stojí člověk. Ten první text, který stojí úplně na začátku, se považuje dnes možná za o něco mladší. Vznikl někdy v 5. a 6. století před naším letopočtem a v době, kdy Izrael byl patrně ve vyhnanství, Babylonu, nebo se z něho právě vracel. Když to ten druhý text je patrně adaptace nějakého mýtu okolního, je tam celá řada prvků, které jsou zřejmě převzaté. A možná o jeho stáří je těžké mluvit, protože ta látka je nepochopně velmi stará, o sepsání patrně je nějaké 6. a 7. století před letem naším letopočtem. Co pro židovskou i křesťanskou kulturu byl jakýmsi. To je pozoruhodné na ně, je, že to je text, který si Židé položili na začátek své posvátné knihy Božího zjevení. Už tady Zdeněk naznačoval, Bible je vlastně knihovna. Řecké Biblia je množné číslo, protože se skládá z 39 knih, ten staré, to čemu říkáme starý zákon, které jsou různého stáří a různého charakteru, jsou tam vyprávěcí texty, naučné texty, jsou tam básně, písně a tak dále.
Zkrátka je to jakási sbírka izraelského písemnictví, která se patrně dala dohromady v době, kdy Izrael přišel o svou samostatnost, o svou zemi, a ta vzdělané prsty byly odvlečeny do babylonského zajetí. Ten text je v té západní kultuře stále přítomen, ty obrazy se objevují, Adam a Eva, strom, jablko, had, zahrada Eden, to všechno, s tím se setkáváte všude možně. Já bych chtěl naznačit, co všechno ten text vlastně říká. Už jsem řekl, že jsou to vlastně dva texty, které se v řadě věcí od sebe nejenom liší, ale přímo stojí proti sobě. Například ten vznik země si ten první text představuje tak, že původně ta země je pokrytá vodou a musí se ta voda jako odhrnout. Když to ten druhý si představuje, že na začátku je to pustina, na kterou musí teprve zapršet, aby se z toho stala obyvatelná země, musí tam přijít voda a tak dále. Takže z toho se soudí, že ten první text jaksi patří do kategorie mýtů, které si vytvářely národy vidící u moře, kdy mají obvykle tu představu, že suchá země vzniká tím, že se to moře jako odhrne. Kdežto národy, které žijí v pouštích a polopouštích, mají naopak tu zkušenost, že země je suchá a teprve když zaprší, tak z ní něco vyroste. Podobně ty přímořské národy vědí, že bejlí roste sam od sebe, kdežto v té poušti se o něj někdo musí starat sam o sobě, tam nic nevyroste. A tak dále. Takovýhle odlišnost je tam celá řada. Takže máme dobré důvody ty dva texty považovat za víceméně samostatné. Oni byli ti, kteří je dávali dohromady, by jistě byli mohli tyhle ty nesrovnalosti snadno upravit. Jedna z těch nejpozorovnějších věcí je, že to neudělali. Nechali to stát v téhle polaritě, kterou naopak ještě zdůraznili a využili, jak uvidíme. Každý ten text se k tomu tématu přistupuje úplně jinak. Ten první je takový slavnostní, napisuje textu jenom pár prvních veršů, abyste měli představu o tom, o té, řekněme, literární formě. Ačkoliv je mladší než ten druhý, tak nepochybně je to výsledek nějaké jakoby dlouhé tradice a dlouhého vyprávění. Takže ten text zní takto. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou půdní byla tma. Ale nad vodami se vznášel Duch Boží. První verš. Tak, takovýhle textů známe dnes stovky. Skoro všechny staré kultury mají nějaké vyprávění, které mluví o počátku světa, ale ne s tím záměrem vysvětlit, jak to tenkrát bylo, jak to se to snaží moderní kosmologie, ale naopak vysvětlit, proč svět vypadá tak, jak je, pomocí toho, jak vznikl. Že ten i tady jde o nějak. A teď, jak to stvoření dál probíhá? I řekl Bůh, buď světlo a bylo světlo. Viděl Bůh, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval dnem a tmu nazval noc. Byl večer a bylo jitro, den první. V tom prvním verši jsme se dozvěděli, že ten svět, že tomu světu vlastně nic nepředcházelo. Stvořil je, v nebejštině, na tomhle místě se používá
zvláštní těleso, které se nepoužívá pro lidskou činnost. A jak ostatně plyne z toho českého textu, prostě tady předtím nic nebylo. Znáte, jsem tady, byl tady boží duch. To, co vzniklo, bylo pusté a prázdné. Byla to propastná tůň, to je hebrejské šlo, to je pokus Řekové to překládá, v řeckém textu to překládá jako chaos. Chaos známe, slovo chaos známe a znamená to u nás nepořádek. Ale v těch starých jazycích ono je odvozeno, řečně je odvozeno od slovesa chao, které znamená zívat. To je onomatopoické slovo, jo? Když hodně zívnete, tak uděláte takovýho něco jako ao. A to slovo chaos tedy znamená jakousi rozevřenou tlamu. Tady se říká propastná tůň, to může být, ale to slovo samo znamená tu zející díru. Jo, velmi blízko moderním by se dalo říct něco jako černá díra. Charakterizované tím, že co spadne dovnitř, už se nikdy nedostane ven. Že černá díra to vyznačuje tím, je definovaná tím, že co do ní spadne, už se nikdy nemůže dostat ven. Tak to je ten všeho chaos, propastná tuba. A teď je, vystupuje teď ten boží duch, který tu svět tvoří, to dělá tak, že to řekne, že dá jakýsi povel a ono se to stane. On nemá, tady se vůbec nepředpokládá, že by měl něco jako ruce nebo nějaké nástroje nebo něco. On prostě řekne, ta věc se stane. A první věc, která se stane, je ku podivu světlo. Je docela zajímavá souvislost, už citovaný Patrička si všiml, že české slovo, respektive slovanské slovo svět, to znamená, že má stejný kořen jako slovo světlo. A že tedy v těch ty slovanské národy chápali svět jako to místo, kde je vidět. No tak bychom takhle mohli ukázat, že v jiných jazycích to jednou, v některých jazycích to ten výraz pro svět znamená ozdobu, je to řecké kosmos, uspořádání, pořádek. V jiných jazycích znamená bohatství, anglické world je blízké tomu a tak dále. A tedy ve slovanských jazycích je se svět chápe jako to místo, ta oblast, kde je vidět, kde je světlo. A tím tedy to stvoření začíná, následuje oddělení noci a dne, klenba, kterou si často představovali, že to, co vidíme na obloze, je jakási zpořádka, jakási klenba, a na ní jsou upevněné stálice, ty pevné hvězdy, které se nepohybují, když to ty planety mezi tím běhají. Takže je to klemba a nad ní patrné, že je jakási také voda. Když prší, tak prostě prší skrz tu klembu. Že déšť padá, to je ta voda, která je tam nahoře. Takže oddělil a v dalším kroku, v dalším dní, ten tvůrce odhrne, radši přečtu, nahromaďte se vody pod nebem na jedno místo a ukaž se souš. A stalo se tak, souš nazval Bůh zemí a nahromaděné vody nazval moři. A viděl, že je to dobré. Ten text vyprávění má takový jako až stereotypní charakter, jeden den. Vždycky se něco stane,
takže hospodin něco řekne a ono se to stane. A vždycky to končí tím, že viděl, že to je dobré. Až jako. Jakmile se ukáže suchá země, tak teď přijdou na řadu rostliny, zelené stromy, zazelenej se země zelení, bylinami, které se rozmnoží semeny, ovocným stromovým rozmanitého druhu. A tohle všechno, jakmile jsou je na zemi, se objeví zelené rostliny, tak přijdou na řadu nebeská tělesa. Je velice zvláštní na první pohled, a protože že jo, tak, jak to je s tím světlem na začátku, když slunce přijde na řadu až čtvrtý den. Jaký má smysl mluvit o dnech, když slunce nastane až čtvrtý den? Podle čeho se ty dny měřily? To jsou všechno věci, které jo, tam jako, jo, ta, o to prostě tomu textu zřejmě nejde. Tady zrovna jsme na takhle místě, kde si člověk může říct, byli to hlupáci a neviděli si na špičku kosu, takže si protiřečili, ale je možná moudřejší se toho úsudku zdržet a všimnout si, že z toho plyne, že ty dny nebyly tedy dny o 24 hodinách a že to světlo, které se tam, to asi taky nebylo to světlo, které známe, bylo to to světlo, o kterém dnes řekněme, jo, tak můžeme si říct, bylo to světlo, které dnes mluví fyzikové, jako o základu světla. Když jsou, a teď k těm nebeským tělesům je vztah velmi zajímavý, že to buďte světla na nebeské klenbě, aby oddělovala den od noci. Budou na znamení času, dnu, ale ta světla, aby svítila na zemi. Učinil tedy dvě velká světla, větší světlo, aby vládlo ve dne, a menší světlo, aby vládlo v noci. Učinil i hvězdy. No tak tady je zajímavé, že ta pro slunce a měsíc, o které zřejmě je, se tady nepoužívají vlastní jména. Ačkoliv samozřejmě hebrejština, jako každý, téměř každý jiný jazyk, pro ně má vlastní jména. Také slunce a měsíc. A on pro ně nepoužívá ta vlastní jména a říká, mluví jenom o svítilnách, tělesech a připisuje jim prozaickou úlohu. Mají oddělovat den a noc, mají rozměřovat čas a mají svítit lidem. To je zřetelná polemika s těmi okolními kulty, kde slunce a měsíc hrály velkou roli. Přijďme na Egyptě, to jistě asi znáte, že to je centrum toho egyptského kultu je kolem slunce. Jiné ty předovýchodní kultury měly velmi silně vstávat. Měsíci považovali za božstva. A právě z toho důvodu je tady ten autor, jak si nechá přijít na scénu až čtvrtý den a nenazve je vlastním jménem, nýbrž popíše jejich funkci. To je jako po nebeských tělesech přijdou na řadu živočiši a vodní živočiši a ptáci. Nakonec to, co se živočiši, kteří žijí na zemi, dobytek, plazy a nakonec přijde na řadu člověk. Člověku se říká toto. Učíme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeským ptactvem,
nad zvířaty a nad celou zemí i nad každým plazem plazícím se po zemi. Jako muže a ženu je stvořil, Bůh jim požehnal a řekl jim, ploďte a množte se a naplňte zemi. Odmaňte ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad vším živým, co se na zemi hýbe. Člověk je stvořen s takovou zvláštní devizou, že ho tvůrce tvoří ke svému obrazu. Co se tím přesně dalo myslet, se můžeme jenom dohadovat, protože v té izraelské představě vlastně Hospodin žádnou podobu nemá. A naopak je zakázáno ho zobrazovat. Přesto v něčem patrně má být člověk nějak jeho obrazem, je stvořen jako muž a žena. Všimněte si, jmenuje za chvíli, v tomhle textu jsou muž a žena, jsou si zcela rovni a žádný problém v tom není. Dostanou, jsou to, že se budou živit z toho okolního světa, je legitimní, mají na to právo, dostali ho k jídlu. Tak, a tím končí, tím ten proces stvoření toho prvního textu končí a následuje sedmý den, kdy se výslovně říká Hospodinu, že přestal pracovat. Sedmého dne dokončil Bůh své dílo, které konal. Sedmého dne přestal konat veškeré své dílo, požehnal a posvětil sedmý den, neboť dněm přestal konat své stvořitelské dílo. Tím končí ten první text a je, myslím, celkem pravděpodobná hypotéza, že tím se také vysvětluje, proč ten celý příběh je formován do těch sedmi dnů. To není žádná naivní kosmologie, ale je to, jak říká, se pak ukáže v jiných textech, je to důvod, proč Izraelci sobotu nepracují. To vlastně je to argument, důvod, příčina, proč každý sedmý den je zasvěcen Hospodinu a lidé nesmějí pracovat. To je něco, na čem ta židovská kultura se velmi přísně trvala a ortodoxní Židé dodnes trvají, že sedmý den se prostě nepracuje. A důvod je jednoduchý, tak to bylo už na začátku světa, kdy Hospodin tvořil svět, tak sedmý den přestal pracovat. Ten sedmý den se tady zdůrazňuje, ačkoliv se v něm vlastně nic nestalo. K tomu stvoření ničím nepřispěl. Děje se tam jen to, že Hospodin se na to podívá zpátky a řekne, že to je velmi dobré, všechno je velmi dobré. A teď přijde takový jako z ničeho nic verš, který říká, toto je rodopis nebe a země, jak byly stvořeny. Následuje druhé vyprávění, které to všechno vidí hodně jinak. Jen se nemluví o, zatímco ten první text, jako kdyby popisoval pohled někoho, kdo se na to dívá z velké dálky, pozoruje to z jakého si no man's landu, jako by se dívá se, jak se tam někde, co si děje a všechno to vidí. Ačkoliv samozřejmě tohle žádný člověk vidět nemohl. Na rozdíl od toho ten druhý text to vidí mnohem konkrétněji. Věci začínají tím, že Hospodin připraví zahradu a do ní postaví člověk. Nemá. Den, kdy Hospodin Bůh učinil nebe a zemi, nebylo na zemi ještě žádné polní chlovisko, ani nevzcházela žádná bylina, neboť Hospodin Bůh nezavlažoval zemi deštěm, nebylo člověka, který by zemi obdělal. To je ten
pohled těch obyvatelů pouští nebo stepí, kteří vědí, že když neprší, tak nic neroste, a když, aby něco rostlo, musí se o to někdo starat, musí to někdo udělat. Takže a Hospodin tedy vytvořil Hospodin duch člověka, prach ze země a dechl mu do chřípí dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Takže člověk je tady vytvořen, tady se používají sloveso, vytvořen vlastně z prachu, z té země, pochází z té země a dostává život, jako dech života. Hospodin Bůh vysadil zahradu v Edenu na východě a postavil tam člověka, kterého vytvořil. A teď následuje takový jako poměrně barvitý popis té zahrady. Už jsem se zmínil o tom, že ten text pochází z toho prostředí pouštního nebo polopouštního, kde zahrada sama o sobě už je co jako poloviční ráj. Je něco zcela mimořádného, místo, kde je zeleno, kde není jenom písek, kde je stín a tak dále. A teď ještě se tady popisuje, jaké všechny udělovodné věci která zahrada měla. Hospodě Bůh dal jiru ze země všemu stromovi žádoucímu na pohled, z plody dobrými kýdlu, uprostřed zahrady pak stromu života a stromu poznání dobrého a zlého. A teď se popisují najednější věci zahrady a člověk je postaven, rozumí se muž, protože Adam je jednak obecné slovo, které znamená člověka, muže, ale také zároveň právě díky tomu biblickému vyprávění je to vlastní jméno. Takže kde se v hebrejské Biblii vyskytuje to slovo Adam, tak překladatelé musí vždycky přemýšlet, jestli se to má přeložit jako člověk, anebo jako vlastní jméno. Eva je vlastně přetvořená slovo pro matku Chama. Teď přijde taková poznámka, že Hospodin Bůh člověku přikázal, z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání dobrého zlého však nejes. Den, kdyby z něho pojedl, propadneš smrti. Proč zrovna nic z takového vysvětlí? Ale člověk stojí v zahradě a je tam sám. Hospodin přijde na to, že na to ocituji rovnou, není dobré, aby člověk byl sám. Učiním mu pomoc jemu rovno. Teď začne tvořit zvířata a jedno za druhým je přivádí tomu člověku a nechá na něm, aby jim dával jména. Takže tady podle toho druhého příběhu se tak si člověk podílí na tom stvoření, přinejmenším tím, že těm jednotlivým zvířatům dává jména, ale to jenom tak, protože se tady dokonce říká, přivedli je k člověku, aby viděl, jak je nazve. Každý živý tvor se bude jmenovat podle toho, jak je člověk nazve. A teď člověk všechny ty zvířata pomenuje a rozumí se a ukáže se, že pro člověka se nenašla pomoc jemu rovna. Teď zvířata, jako, není to on. Hospodin toho člověka uspí, toho Adama, a vyndal z těla žebro a z toho udělal ženu. Ten obraz je patrně pochází z toho. Existují podobné maje, které
ta se takhle snaží vysvětlit staré přesvědčení, že muži mají o jedno žebro méně než ženy. Počet žeber je proměnlivý, ale starší často si mysleli, že to je jakási zákonitost. A teď to, že ta žena je vytvořena z jeho těla, je najednou něco jiného než ta zvířata a člověk, který zvolal, toto je kost z mých kostí a tělo z mého těla. Ať se nazývá muženou, vždyť je vzata z muže. Mužena je otvar, přechýlený tvar muže. S tím překladu, které mají starost. A proto opustí muž svého otce i matku a přijde ke své ženě a stanou se jejím tělem. Takže tady v tom druhém textu muž a žena jsou jiného původu, patří k sobě, ale každý je trošku. A jak uvidíme dál, tak si jsou to dva odlišní oddělení lidé. Oba dva byli nazví, člověk i jeho žena, ale nestyděli se. Se taky měli stydit. A teď následuje ten příběh s hadem a stromem, většinou se říká s jablkem, o jablku se tam nemluví, ale je tam strom s krásným ovocem a had. Strom, který je zakázán, kterého ten člověk nemá jíst. A teď přijde, objeví se z ničeho nic a objeví had. Není jasné, jestli patřil do toho stvoření, o kterém Hospodin řekl, že je dobré, kde se tu berení. Objeví se had a začne přemlouvat ženu. Protože za ně, protože žena ten příkaz sama neslyšela. Hospodin ten příkaz řekl muži, Adamovi. Ten ho měl asi vyřídit na čelce, ale není to tak úplně jasné. Řekne jakou službu, říká, to vy nesmíte tady nic jíst a můžete hřepát, tak víme, sníme všechno, ale tenhle strom máme zakázat. Ji začne jakoby sázet rouka do hlavy, to není pravda, tady to je uteční, jen si to Bůh vás chce jakoby omezit. Nechce, abyste byli jako. Nakonec ta Eva podlehne, dá svém, dá jíst taky svému tomu Adamovi, tomu muži. A teď se jim najednou se s nimi něco stalo, že se spadli, otevřeli se oči a viděli, že jsou nazí a začali se stydět. Tohle je jakoby taková úplně zlomová událost, kde se vlastně všechno, to najednou je všechno jinak. Lidé najednou jako stydí, to znamená vidí něco špatného tam, kde to předtím neviděli. V každém případě stojí za to si tady všimnout té posloužnosti. Všechno to začíná tím, že Hospodin vysází ten krásný hradu a do ní také zakázaný strom. Už když jsem byl malý kluk a když jsem toho slyšel, jak jsem si lámal hlavu s tím, proč ho tam vlastně sází. Čemu tam ten strom je, když se z něj nesmí? Když už teda je tam zakázaný strom, tak by se kolem něj měl postavit plot nebo zeď, nebo aspoň výstražná tabulka. Pozor, nejíst, nic. Všechno se, ta příběh si vystačí s tím, že Hospodin řekl, z toho nejíst. Kdyby si z toho jedl, tak musíš umřít. To, co ten, a teď samozřejmě člověk může namítnout, že jako je to vlastně hloupost, ten strom, proč tam je, to, že někdo sní zakázaný jabko, co toho tolik znamená stalo. Přece není důvod pro to, aby se ten svět úplně osypal. Jenomže ten text to
to je to, je to ovoce ze stromu, ale v kapitolu dál už je to, že Kain zabije Abela a tak dále, kde jaksi ta neposlušnost najednou má mnohem jiné důsledky, než jenom tohle. V každém případě je na to vidět jednu velmi pozorovnou věc. Totiž, že člověk je stvořen a troufám si říct, že v tom spočívá podle toho těch autorů jeho podobnost. Ne v tom, že by měl podobný obličej, ale v tom, že má svoji svobodu. Že je postaven do světa, kde jsou jistá nebezpečí a on před nimi není chráněn ničím jiným, než jenom příkazem. Že člověk může udělat i to, co nesmí. Že je rozdíl mezi tím, co dokáže a co smím nebo ne. Ten strom představuje právě to, co člověk samozřejmě svede, dokáže udělat a přitom by měl vědět, že to udělat nesmí. Tak jako například zabít někoho jiného, jak se to dočte, jak bychom se to dočli o kapitolu dál. Takže tohle se mi zdá, že jak si vysvětluje záměr toho textu a s ním také souvisí to, co následuje. Ten druhý text je pozoruhodně vlastně, jaký by se dneska řekl, narrativ. Nejenom had, ale i potom Adamovi, tedy těm dvěma lidem, se otevře v oči, poznali se, že jsou nazí, upletli si fíkové listy a přepásali se jim. Tu uslyšeli hlas Hospodina Boha, procházejícího se po zahradě za denního vámu. Hospodin tady není ten daleký, vzdálený, neviditelný, mocný, a najednou se prochází po zahradě v době, kdy fouká vítr. Ukryli se člověk a jeho žena před Hospodinem Bohem uprostřed stromové zahrady. Hospodin mu zavolal na člověka. Kde jsi? On odpověděl. Uslyšel jsem v zahradě tvůj hlas a bál jsem se. A protože jsem nahý, schoval jsem se. On mu řekl, kdo ti pověděl, že jsi nahý? Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Člověk odpověděl, žena, kterou si mi dal, aby při mě stála, ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Ty jsi to vlastně způsobil, proč jsi sem tu ženskou dala? Tohle všechno jsou věci, které znáte, ty mají odezvu všude možně v naší kultuře. A dají se vždycky zjistit takové té pohádkové, jednoduché stránky a přece se mi zdá, že s tím za to si s nimi trochu zlámal hlavu. Tam, co je to vlastně, že tak ten první text člověku vysvětlí, že ten svět je boží dílo a rozdíl od jiných kosmologií, které většinou svět chápou jako výsledek nějakého boje, nějakého sporu mezi dobrem a zlem, mezi duchem a hmotou. Tak tady je to stvoření stále provázeno, že všechno je to dobře. Hospodin tvůrce není součást toho světa, stojí mimo něj, ale nicméně si jakoby pochvaluje, že to všechno je dobře. Ale teď ten svět, kterým žijeme, ten samozřejmě není jenom dobrý. Tam je tam smrt, je tam násilí, jsou tam zločiny a tak dále. A ten text chce vysvětlit takovou dosti krkolovnou představu.
když si ho pozorně přečtete, tak zjistíte, že on chce vlastně říct, že i za to, že si že člověk musí zemřít, si může sám. Tak to bychom asi těžko dneska si vysvětlili, že my víme, že musíme určitě dávno tím, jak jsme udělali. Ale ten text se snaží ty čtenáře přesvědčit, že za všechno, co je na světě špatně, si mohou sami. A že samozřejmě to, co člověk provede, se mu okamžitě vrátí nějakým způsobem z toho okolního světa. Ale to, že člověk si za všechno může sám, to je zdá se mi takové velmi silné poselství. A porovnejte si to s tím poselstvím Gilgamešovým, které říká, že člověk musí umřít proto, že mu ti bohové byli lakomí. Na to dá jenom kousek. A že když se člověk snaží, tak oni se mu brání. Nechtějí ten celý život dát, ten život bez smrti. Když to tady je práceně, tady ten člověk, ten život bez smrti na začátku má a přijde pro něj, o nich, protože neposlech. Tak to jistě je docela jiný obraz světa a projevuje se pak i v celém tom dalším celém průběhu toho biblického svoření. Nakonec je tedy oba lidé jsou vyhnáni z zahrady a zatímco ten první text končí tím, jak je všechno dobré, tak ten druhý končí prokletím a výčtem těch malérů, které člověka čekají. Nejdřív to dostane had, potom dostane se žena, budeš rozmnožit tvé trápení, bolesti těhotenství, budeš rodit syny v utrpení a tak dále. Když to muž, člověk dostane, že kvůli tobě, ať je země prokletá, po celý svůj život, z ní budeš jíst v trápení. Vydá ti jenom trní a hoří a budeš jíst polní byliny. V potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nevrátíš zpátky do země, z níž si byl vzat. Prach si a v prach se zase vrátíš. No tak, zatímco ten první text končí takový jako bezbřejný optimismem, tak tady je naopak, jak si ta katastrofa je úplná. Všechno je špatně. Je tam jenom jedna malá poznámka na konci, Hospodin vyžene ze zahrady, a na konci jenom taková poznámka. Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené suknice a oblékl. To je jediný náznak toho, že nad nima tak úplně nezlomil hůru. Jinak je to katastrofa, je to tajem. A teď si představte, že tohle nějací lidé před těmi, řekněme, tisíci lety, že tyhle texty nějak vytvořili a dali je vedle sebe. To po mém soudu, jak si není možné, že když v té celé tradici západní, židovské i křesťanské, se tenhle rozdíl sice viděl, ale moc se o něm nemluvil. V komentářích, ještě ve svědomých komentářích, i židovských, tohleto rozlišení se jakoby nezdůraznil, nepřipomněl. A když ho začali v 17. století, kdy začíná biblická kritika a ti učenci si všimli těch rozdílů, tak jako z toho vypuklo velké zděšení. Protože si Bible, o které se soudí, že to je slovo Boží a to všechno tam musí platit, jak to, že ty texty jdou proti sobě, si proti, mluví proti sobě. No a mně se zdá, nejsem sám, jak v jisté době se s lidem přišli na to, že jak si určité věci, čo, tak teď právě zase bychom mohli říct, byli to hodnové, nevšimli si toho,
to si myslím, že proto nic nesvědčí. Ty, jak si odstranit ty protimluvy, které tam jsou, jsou v takových detailech, že by nebyl žádný problém, šikovný redaktor by je vyžehl. A rozhodně by ukázal udělat to, že by odstranil tu větičku, která je vlastně nadpiskem toho druhého textu. Tu větu Genesis 2.4, toto je rodopis nebe a země, jak byl stvořen. Takže v tom směru ti redaktoři, kteří ty texty sešívali, ale na ně ani nesáhli, nechali je tak. A nechali je v té protiklanosti. Což možná je, a což je možná docela zajímavý cíl, který pak v té Biblii najdete na mnoha místech znovu. Je běžné, že se tatáž věc vypráví dvakrát, po každé trochu jinak. Tak zákon, Tora, Pentateuch, Tora se vykládá poprvé, Mojžíšův zákon se poprvé vykládá druhé Mojžíšově a v pátém Mojžíšově se opakuje s drobnými změnami historie. Davidova, Šalomounova, ta se vykládá jednou v Samuelových knihách, po druhé v Kronikách. Takovýhle příkladů je tam celá řada, kde jaksi se nějaký starší text se vypráví znovu s odchylkami, ale ten starý se tam nechá tak, jak. Takže já jsem přesvědčen, že tady to není žádný chvíl, je to jaksi určitý autorský záměr, kterému dnes asi jako docela dobře rozumíme. Řekněme, tak jak to říká ten anglický antropolog Gregory Bateson, že dvě oči vidí víc než jedno. Prostě ten jaksi pohled jednoho i druhého světa je nutně jednostranný, protože více strany vidí, že? A oni stojí proti sobě a jako uvažují se a doplňují. Což se v té tradici občas vyskytuje. V Bubrových klasických povídkách je taková hezká příhoda o rabínovi haličském. Za ním přijde sedlák a ptá se ho, jak má být moudrý. Ten rabín mu říká, no, máš dvě kapsy? Mám. A máš dva kousky papíru? Mám. Tak na jeden napiš, jsem prach a popel. A na druhý napiš, kvůli mně byla stvořena země. Ty si dej do dvou kapes. A moudrý znamená, že víš, kdy máš vytáhnout ten jeden a kdy máš vytáhnout ten druhý. To mi přijde, že jako je velmi přesné pochopení toho textu a jeho a dokonce i jakoby návod jako čistý. Tak přátelé, já jsem tak akorát, teď bych rád udělal přestávku, jestli vám to nevadí, a pak bychom měli chvíli času na nějaké vaše otázky, poznámky, doplňky nebo nějaké. Takže tak udělám 10-minutovou přestávku a v 11:10 se tu pozdravíme a budeme si rozmyslet, co byste chtěli.